uši taká. Já teďka jsem šíl z Maty. A Maty víc mluv do toho videa, jo? Protože tím divákům to potom jako nesedí, moc jim to... Máno, moc jim to nevidí. Jinak, čus lidi, tak. Pap! Maty, úplně ty spíle... Jsem umělčoko. Jsem vás umělk. Šokho. To je smutný. A já. Taká. Krásně střílím do šildu. A ani za to, že střílím do šildu. Bez nábojů. A jsi bez života. Jsi bezživotňák. Lady Guga. Teďka mi koupím Aira, já na něj mám peníze. Máte, teďka se vsadíme, kdo to prohraje, tak je Lady Guga. Co ty říkáš? Guga. Guga. Ano, Lady Guga. Jejlej, brzo. O, krásně, Matý, krásně padáš. Jsi opravdu zborec, pane. Guga. Ano, to jsi ty. Máte, hádej. Nechám si dávat ocenění nejhorší Lady Guga na světě. Nechytí mě. Lady Guga. On si vždycky nám dá shield. No právě, proto jsem takový malý. Ne. Lincoln. Tak teďka jsi mě poprvé zabil. A teďka jsi nepřeji chlapečku. Opravdu si nejpřeji, pane Lady Guga. Ty nebudeš Lady Guga. Ty budeš Lady Guga. Guga. Nic tam není. A úplně prostě spadl a ty si taky spadl. Matej, já jsem na tom obřím svičkovi. Lady Guga, to seš ty. Já nejsem Lady Guga, já jsem Lady Pugar. Zdě snažím se střelet. Máš smůlu. Cože? Já jsem Air Master. Hej, je to zase tenhle. Ano, já umím lítat, koukej na to. Já myslím, že jsi Iron. No ne, Irona nechci. Já si vybírám na Lady Pugar. A rychle umřeš. Máte, ty rychle přijdeš a rychle umřeš. Ty jsi zničený po tomhle všechno. Assault. Teď mám Assaulta. On byl roztomilej, tak jsem si ho vzal. Pada. Teďka si nejde nepřeji. Máte, teďka dáme normální přestřelku? Nebudeme do toho? Lady prde. Dáme přestřelku, jo? Já nebudu přestřelku, já budu dělat blbosti. A ti budu chtít zabít. Kde seš? Kde? Odletěl. Já čekám na tebe, Matěj. Speedrun! Ne! Ne! Já se bojím! Jo, boj se! Ne!
lízátko. Lízátko nedostaneš po druhé. Ty seš. Já ti přináším granátky. Počkej, to je zadu, jo. Aleši. Ty mě nevidíš. Ty pořád nevidíš? To vidím. Už tě vidím. Ty blbý. Ale ty umíláš tím, že padáš. To mám, ne, já chci tady, já chci na mýho cvrčka. Pojď cvrčku. Nastala tvoje chvíle. Jo. Ty rikono. Já teďka si zase vezmu něco lepšího. Ty rikono, ty rikono. Ty kolik stojí zbraní vlastně? A minimálně... Taraca. Ale že už žádný... Už já jsem byl povýšen. Máte dáme si ještě? Ne. Jo. Nebo dáme jinou, dáme jinou. Exit. Dáme jinou. Matej, já ti tady... Nemůžu ještě chvilku Minecraft. Matej, já to natáčím. A čekám na tebe celou dobu. A posílám ti miliony zpráv. Matej. Minecraft. Za chvíli, až tohle to doděláme. Mě byl čeka nebaví. Ne, Matej, to doděláme. Ale mě to tohle nebaví, jenom se mi to hodně hraje. Protože jsi umřel 20krát za sebou? Ne, protože jsi tak... Protože jsi...